Slyšíte ten klid? To se právě nacházíme v Dřetovicích u Prahy. Dřetovice je malebná obec vzdálená pouhých 15 minut na hranici Prahy či letiště Václava Havla. A co tu vlastně děláme? Na prodej je zde pozemek o velikosti 919 metrů čtverečných, ideální pro stavbu rodinného domu. Dle územního plánu zde můžeme bez problémů stavět a územní plán, ten je zde poměrně benevolentní. Můžeme zde stavět 2 nadzemní podlaží s podkrovím a tvar střechy není regulován. Kromě kompletních inženýrských sítí je zde i nádherný výhled. No posuďte sami. A pokud vás výhledy omrzí, můžete si užívat krásnou přírodu, třeba kolem nedaleké zříceniny Okoř. Zastávka autobusu je přímo v obci. Na denní nákup je tu byla ve Stehelčevsi. Ve Stehelčevsi potom najdeme i základní a mateřskou školu. Pouhých pár minut autem od pozemku. A když potřebujete víc služeb, Kladno je vzdálené zhruba 13 minut. Pro lepší představu je k dispozici i částečný projekt s vizualizacemi. Usnadní vám rozhodování i start povolování. Neváhejte a kontaktujte mě pro další informace. Váš Martin Hudek.